Ahoj, pokud plánujete výlet na slavný polský poloostrov Hel, určitě zvažte cestu vlakem z Gdyně. Tato trať patří k nejkrásnějším v Polsku, po cestě uvidíte široké výhledy na malebnou zátoku Puckou. Vlak jede místy po úzké pevninské šíji, často kousek od pláže, takže moře uvidíte z obou stran soupravy. Kromě nádherných výhledů je vlak i několikanásobně levnější než lodě. Samozřejmě také můžete připlout lodí, to je zážitek hlavně pro milovníky moře a rodiny s dětmi. Zátoka Pucká je rájem pro kitesurfery, windsurfery a milovníky aktivních vodních sportů. Můžete tu vidět desítky barevných draků a plachet na vodě. Podmínky jsou ideální díky mělké vodě a přívětivým větrům. Ze severní strany, u Baltského moře, láká Hel nádhernými, širokými písečnými plážemi, kde si skvěle odpočinou příznivci plážingu a koupání. Níže máte stručný popis hlavních míst na poloostrově Hel. Chalupy jsou legendární místo mezi kitesurfery a windsurfery, s mnoha školami vodních sportů. Mělká voda a stany na pláži vytvářejí volnou atmosféru. Kuznica je klidná rybářská vesnice, ideální na relax a tradiční polské ryby. Výchozí bod pro cyklistiku nebo procházky po dunách. Jastarnia je ruchlé turistické středisko plné kaváren, restaurací a obchodů. Vyhlášené místo pro letní festivaly a sportovní akce, oblíbené i u surfařů díky své poloze. Jurata nabízí luxusnější obydlí, borové lesy, dlouhé promenády a molo do zátoky. Bývalá letní rezidence polského prezidenta. Hel, město, je historické město na úplném konci poloostrova. Hlavní atrakce jsou maják s úchvatným výhledem, fokárium, stanice na záchranu tuleňů, muzeum obrany pobřeží a vojenské bunkry, starý rybářský kostel s muzeem a promenáda podél moře s krásnou pláží. Helská kosa je dlouhá 35 kilometrů, s romantickými dunami, cyklistickými stezkami a spoustou klidných zákoutí. Každá vesnice má svou atmosféru, od sportovních chalup po elegantní Juratu nebo historický Hel. Všude najdete široké pláže, borové lesy a vůni přímořského Polska. Nejhezčí pohledy, férová cena a skutečný zážitek vám poskytne právě jízda vlakem. Pokud chcete zažít opravdovou letní pohodu a aktivní dovolenou, poloostrov Hel určitě zařaďte do svých plánů.